Yo, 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 šefe, šefe, šefe. Čau, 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 what's up, man? Mám tady pro vás hrozně, ale hrozně těžký balík a potřebuji ho dneska doručit. OK, kurva, co to je za balík? Já nevím, něco tam to je napsané. Díky, to je fakt skvělá informace. Takže já za chvilku přijedu, jo? Dobře, zatím čau. Čau. Přišel mi e-mail. Dobrý den, nezastihli jsme vás doma. Balík doručíme zítra. Jo, šefova, čau. Měli jste mi doručit balík a nebyl tady, protože tady nebylo telefonní číslo. Telefonní číslo, když mi ten kreten, kurva, volal, že ho doveze. Jo? Tak ho asi nedovez, že? Jebe ti! Jo, šefe, já si kouknu na to. Ej, už vím, what's up, man! Nebo tam telefonní číslo ani pořádná adresa. Ať mi ho dovezou dneska, když je to tak nutné. Pane, už je to v depu, takže si proto musíte přijít až za Prahu. Já si proto přijdu sám, ty jedna krávo! Oznam mě tam, že proto jedu! Jo, no tak čau! Bohem! Čau, šefe! Placněte na to a jedem! Ale mě za chvilku končí služba. Tyž teď jsem si vás objednal! Dobře, už jedu. Pane, pojďka ty jít na mě chvilku. Na, Vladimíra! Promiňte, ty ruská suka! Já nejsem Rus! Jo, čau! Já se jdu tady pro ten balíček, který jste mi měli dneska dovez, ale nedovezli! Já vám ho teď dát nemůžu. Tak mi ho dáte, jo. Ej, šefíku, počkáš tady na mě, tady už bych si nemohl zavolat ani tágo. Da. O můj bože, díky. Da. Co to je? Já nevím, nezví na mě hajzle! Promiň. Teď to bude rychlá jízda, manželka mi volala. Musím rychle domů. Dobře. Ty je ta suka! Pane bože, proč se Vladimír? Promiň, da, Vladimír! Přišli zasraný bombony! Jenom mi někdo poslal bombony! Takže já jsem čekal celý den na bombony gumový!